No, takže věci, na které bych tady chtěl zareagovat, to jsou 100% Sinners, kteří včera oznámili lolko, to je jako 100%. Tomu se nevyhneme dneska, to vím, jako jo. A teď přemýšlím, jestli je tady ještě něco. Oni tady to, zase to mají mrtvý, prostě ty socky. Ještě, tak počkej, kde máme ještě nějaký novinky? Je tady někde něco novýho? Využijeme playzony. Hele, to top 20 letos je úplně zvláštní. Trenet, ftf. Domácí násilní, tyhle. Na fole na 100% nechci taky zareagovat. To je tedy scény brazilský profík, to už jsem všechno četl. Tam není nic zajímavého ještě. Bruno123cz, děkuji moc za follow. Díky moc, dobré ránko, vítej. Top 10cz SK random. Jo, top 10cz SK, na to bych taky mohl zareagovat. OK, kdo je tady dál? Esuba. Esuba. Played with Saul. Jsem společně na Nikolaj Mazarin nedá zářiv. Na to bych se mrknul. Co tady máme dál. Inside Games. Ti budou hrát taky ten, tu hitpoint. Ale ještě neoznámili sestavu. Stalo se ještě něco zajímavého? Oznámil někdo něco úžasného? Vznikly nějaký nový orgy? Nemám takový pocit. Ale spíš bych řekl, že zanikly orgy, které tady byly 5 dní zas. Jako, sorry, ale Socials Enterprise taky docela mrtvý. Prostě, co si budem, ale... Před 3 dny poslední post, a to je, že my introduction series s Adamelem. Prostě, zcela na rovinu, Adamelo nemá žádný jako brutálně catchy jméno. Není to žádnej veliký influencer, který ho by tady znala celá scéna. Takže na tohleto video typuju, že se mohlo prokliknout tak 20 lidí, vzhledem k tomu, že jejich Facebook stránku sleduje 610 lidí, tak na tohleto budou rádi, když sem přes tenhle link proklikne 30 lidí. Protože když to jebnou ten link sem, tak ještě ke všemu se jim úplně jebnou dosahy. Nemají tady žádný reakce, nic. 30 lidí tam, se tam neprokliklo, 100%. Já jsem chtěl reagovat na dění na CZSK eSport scéně a najednou tady všechny kritizuju a všechny hejtím, ale jakože sorry. Prostě Enterprise dělají relativně dobře, oni dokonce hajrovali social media managera, tak... A nějakýho socials guy, ale... Prostě 3 dny zíl video a pak je tady naposledy December 12. že se hrál Hitpoint Showtime. OK, tady to byl ten hype, protože se dostávali close k tomu. Tohle to je hezký. Ale mrtvý. Vianočná zleva na merch. Tady Valorant team v krabici, se mi líbí, to je fajn. Tohle to je hodně nevkusně napsaný, jeho prvé highlights plus TS Koms. Je to takový laciný. Tohle to je všechno focený Grunexu, Grunextom. Vlastně proč by nebylo, že jo? To vlastní si stejný lidi. Kdyby vás zajímalo, tak Enterprise eSports jsou pod Czech News Center. A Czech News Center je... Možná bych kecal, ale křetínský tuším. A koupili půlku Grunexu. Tudíž vlastně Saska eLeague pod Grunexem a pod CNCčkem. Tak má to v podstatě Grunex a Saska eLeague, tak má stejný investor jako Enterprise, jo? Abyste si to nějak spojili. Jo, akvizice Fortnite se chce, OK, zajímavý. To už je delší, tady oznamovali teprve miniho. Jsou tady spíš takové věci jako... Proč tady není oznámená nová Enterprise sestava v CSku? Proč tady není... Novej CSGO tým? Na té stránce, posnutej. Why? Tell me why. Ale tohleto je content, na který se hodí zareagovat, a to je... Co bude Esuba tým, ano, ten Esuba tým. Dřív než se dostaneme k lolku Sinners, protože to je asi největší aktualita, která je tady hodně zajímavá. Tak, Esuba. Na Faceitu si můžete udělat tým, do toho týmu zvete lidi a ten tým musí vstupovat pod nějakým názvem. Tým Esuba s koučem s Benkim. Máme tady Freddyho, který hrál za Esubu 2016 možná. Henky, který hrál
za ESUBu snad 5 let. Blogis v poslední sestavě, Neo z poslední sestavy. Kreze, mám takový feeling, že jsem s ním hrál Valorant. Ale možná se pletu, možná že nehrál Valorant, ale vím, že hraje s Lacem, s Guardianem. Popravdě nevím, jak moc se tady zná s těma hráčema, takže nevím přes koho by se do téhleté sestavy dostal Kreze. Možná přes Henkyho. Je dost možný, že přes Henkyho. To, že Kreze nehrál v žádném jakoby větším týmu, nebo no, s větším jménem, nemá podle mě ani zdaleka takový jméno jako Henky, Freddy, Blogis, jo? Neo, tak z něj nedělá určitě horšího hráče. 100% ne. Freddy teďka klembuje zase FPLCčko. Henky pravděpodobně taky, nebo nevím, co dělá. V každém případě, tahle ta sestava by nemusela být vůbec špatná, protože Henky je monster. Freddy je taky totální blázen. Říkám, Kreze tolik nevím, protože teďka nebyl vůbec vidět, nevím, jak hrál a nevím, co dělal, jestli měl totální pauzu, ale když se podíváte na ty zápasy, on má 5000 mečů. Má prostě o 2000 víc jak většina. 1500 víc mečů než tady ty lidi. A tuším, že byl na mečere 2.18 s Mickey Goulim ve Ferrari Peaku, Kreze. A pak je ten Neo, ok. Ale, anyways, předpokládám, že ten win rate mají docela vysoký, jestli tam hráli spolu, tady tohleto. Ovšem, všichni mají za poslední 20 mečů docela vysoký KDčko. To by mě zajímalo, proti jakým vomáčkám hráli. Ale jakože, tahle ta sestava, Blogis jako possibly top 20 ZSK vypař. Top 3. Jako prostě za Lacem a za Oscarem, dejme tomu, když jim budeme dávat kredit. Tak Blogis je prostě třetí skrz konzistenci. A všechno tohle. Entry fragování a všechno prostě má Blogis jako jo. Když k tomu připočítáš Henkyho, který je taky prostě blázen, tak to je prostě fragovací síla jak cvině. U Freddyho máš, dejme tomu, nějaký zkušenosti. I z FPLka předtím. Byl to přece jenom první Čech, co se dostal přes kvaldy do FPLka. Taky neuvěřitelně najetej borec, má ty vole sensitivitu 0,03. Kapsen. O tom by se dalo jako polemizovat. To je prostě diskutabilní. Kapsen není vůbec špatný vypař, to neříkám. Ale nemyslím si, že Kapsen je až tolik konzistentní. Kapsen je spíš takovej ten flashy typ hráče, který prostě víc mu vyhovuje ten agresivní styl. Kapsen more like simple, Blogis more like device, jo. Takhle bych je nějak srovnal. O Krezem fakt nemám moc co říct, jako jo. Myslím si, že to může být jako dost šikovný hráč, ale myslím si, že pokud bude Kreze spíš typ hráče jako je Freddy, jako spíš pasivnější a víc na zkušenosti, takže to bude perfektní fit do téhleté sestavy. Jako fakt hodně dobrý. ESUBa s touhletou sestavou má jako dost dobrý vyhlídky na příští rok, ale co si budem, teďka jsem si to samý myslel i o Enterprise a dostali od DTG, což bylo trošičku nečekaný. 2-0, aby DTG porazili Enterprise, k tomu se samozřejmě dostaneme. Bude to dobrý. Každý další rok na CZSK CSGO scéně je lepší a lepší. A tohle to je jako... Samozřejmě tohle to sečete může ještě měnit, to jsou líknutý informace z Faceitu, jo? Jenom že takhle hráli. Všechno může být jiný. Představte si, to, co se děje úplně na CZSK běžně. Plesk Henky dostane nabídku od Entropiku a řekne: hello sorry, jako Entropik mi připadá, že je lepší orga než ESUBa. To jsem jenom plásl, jo? Netvrdím to, není to statement. A řekne si: jo, tak jo, jdeme tam. Lívne a jde tam. No. A chudáci ESUBa zase ve čtyřech. To se všechno může pohodě stát, protože most likely nemají podepsaný kontrakty. Další, Enterprise. Tohle to mi připomíná Universe v roce 2019, kdy oni víceméně dominovali celý scéně v průběhu roku. V podstatě většinu toho, co hráli, tak vyhráli. Oni vyhráli první i druhý Nationals. Vyhráli, mám pocit, Playzone Challenge a potom totálně fuck upli celý mečer, kde byli jako velicí favoriti. I když my jsme v té době říkali, že to je mečer bez jasného favorita, tak všem bylo jasný, že Universe mají největší jako šance asi. Forsyth, který tam zůstal, a Lukas P. zůstal. Ale jinak trojice se změnila. Mangus z DTG, Alive, Levy z ESUBy. No a teď.
Universe v roce 2019 se tak trošičku měnilo. Mám pocit, že Lucas P. tam dostal ještě bench za Neofraga. V každém případě to bylo Levy, Forcy a The Alive. A Lucas P. s nima hrál určitě třeba čtvrt sezóny minimálně. A potom přišel tuším Neofrag, který ho replacenul v sestavě. S Mangusem nevím, jaký mají zkušenosti. Přemýšlím, jestli Mangus pak hrál taky za Universe, ale přemýšlím, jestli ještě s někým tady z těchto hráčů, anebo už bez nich. Myslím, že spíš bez nich. Možná se potkal někde s Forcym teda. Ale nevím, jak moc tam bude sedět Mangus. Ale zase, tady tahleta sestava má poměrně dobrou výhodu v tom, že je tady hodně hráčů, kteří můžou hrát Vipo. Nevím, jak teda Lucas P., ale Levy, Forcy, Mangus 100% jsou schopní dost kvalitně zahrát AVPčko. Což to vydá spoustu jako nových možností. The Life. Já ho furt považuji za jednoho z nejlepších in-game leaderů, který tady máme na scéně. A to, že zklamali na tom Hellcase Cupu v mých očích, protože se nechali porazit 2-0 od DTG, může být začátek. Jo, je to nová sestava, 3 noví hráči, OK, nemusí to ještě šlapat, trvá to chviličku, než se dáš do těch starých kolejí. Ale doufám, že tady bude víc training on point, protože Enterprise, ta starší sestava, měla veliký problém s tím, že oni netrénovali prostě. Oni na to kašleli, oni hráli jenom oficiály. Možná jsem tam si dal nějaký face it, ale nevím o tom, že by nějak aktivně scrimovali třeba a tak. Věřím tomu, že Eli je ten hráč, který k tomu dokope, ty hráče. Nevím, Lucas P. mám pocit, že šel studovat, možná. Takže nevím, jak to zvládá se studiem. Nebo bude zvládat. Ale tak oni všichni chodí na vejšky, most likely. Myslím si opět, jako Enterprise na papíře teďka působí, že by Enterprise teďka 2021 roster, pokud se na něm nebude znova nic měnit, tak tihleti hráči, neříkám, že budou top 2, nebudou top 3, pravděpodobně, ale měli by být bez problému schopní hrát všechny CZSK soutěže a potrápit, minimálně hodně silně trápit všechny týmy. Jako už i ta stará sestava Enterprise, tak měla takový to, že se jich jako většině lidí báli, protože nevěděli moc, co od nich čekat. I potom, co všichni věděli, co od nich čekat, tak oni věděli, že od nich neví, co čekat. To bylo nejlepší vyjádření, ale Enterprise se prostě bojíš, jako jo. A těchhle těch bych se bál teda ještě víc, protože minimálně hráči vypadají mnohem strašidelnějíc, než to tam bylo minulý rok. Problém je, že zase scéna pojede dopředu i v jiných týmech. Ohledně Entropiku, nevím, nemám žádný insight do toho, co se tam děje, ale myslím si a souhlasím tady, že Kapsen zůstává a že Daxen bude spíš odcházet, ale připadá mi to zvláštní, že by Daxen odcházel z takovéhohle super týmu za prvý. Pokud to je jako, leda, že by to bylo fakt jako násilně nějak, protože dobře, už se to stalo, on byl tým Brood, kde byli v podstatě podobní hráči a Daxen byl jediný, kdo tam odešel a šel někam do Sampy nebo do ESU by šel. Vůbec se mu nedařilo, ale byl to Daxen, který to lívnul. Takže je klidně možný, že by se to stalo znova v Entropiku. Ale já můžu využít jedné takové věci. A to, že půjdu na Entropic Discord, tady do CSGO chatu. Kapsen si před dvěma dnama sdílel video na Entropic Discordu a má tady roli players. Kapsen nikam nejde. 100% Kapsen nikam nejde. Kapsen určitě nebude na odchodu. Takhle skrze Discord můžu zjišťovat. Aspoň si na to Entropic budu dávat pozor. Když odcházeli Entropic Bravo, tak na Discordu jim sebrali role dřív, než to oznámili. Takže ten, kdo sledoval Discord a všiml si, že tady třeba Tom Case a Elzoy neměli players roli, tak to mohli zjistit.